Tak ahoj, já vás všechny moc zdravím u nového videa. A chtěla bych vás takhle přivítat u nového vlogu. A já teďkom sedím už ve svém autíčku, abyste věděli. A jedu právě do práce. Budu se snažit vám zase něco natočit. Moc si ještě nerozumíme, protože jsme se neviděli 4 měsíce. Ale včera jsem s ním jako jela, tak jsem se jako zase seznámila a doufám, že to jako bude v pohodě. Jinak jedu dneska brzy, možná vidíte, že ještě šero, ale je to jen a jen proto, že vlastně jedeme dneska s dětmi do divadla. Jedeme na Broučka Pytlíka, na pohádku, takže se těším. Děti s náma ještě letos nebyly v divadle. Výborný, tady máme zelenou, paráda. Tak jedu dřív, protože tam potřebuju být brzy. Máme od 7.40, takže je momentálně 7 hodin. A jsou tomu 3 minuty. Takže vyjíždím a dneska je taky vklad, takže dneska strašně moc práce. A máme červenou, výborně. Takže dneska se potřebuji prostě nachystat večer, všechno odvykládat a udělat vklad a prostě doufám, že se to všechno povede. Tak já se vám pak budu v průběhu dne nějak ozývat. Tak já vás zdravím ještě jednou, už teda ne z auta, ale tady doma, já teda mám dneska po směně a jsem teďkom právě přijela, no a čeká mě tady ještě spousta práce, mám tam prádlo na vyžehlení a vlastně a večer probíhá vklad, takže jsem si říkala, že vás zase vezmu trošičku sebou do toho vkladu, že vám zase ukážu nějaké balení, balíčky, klubička. Přišlo mi, že vás to teda minule bavilo, takže jsem si říkala, že vás tam vezmu znova. A ráda bych jenom takhle jako řekla, že děti divadlo hrozně bavilo, že jsme si to moc užili, což je hrozně fajn. A strašně moc mě to těší v tomhle směru, jsem ráda, že prostě se jim tady ty programy líbí. Takže se mi to prostě uspokojuje, takový dobrý pocit toho, že oni něco zažili. A byli jsme na pohádce Brouk Pytlík, nevím, co vám to říkala, bylo to super, bylo to tady v kinu Metropolu v Olomouci. A musím říct, že to divadlo bylo parádní, zasmáli jsme se, bylo to vtipný, nebylo to jenom takový jako nějaký strohý příběh, opravdu dobře vymyšlený, spousta písniček, srandy, takže za mě opravdu super. No a tady já mám takhle chystaný prádelní koš, ve kterém jsou klubička, takže teď jsem prádlo musela tahat v rukách. A vždycky, jak fotíme na e-shop, tak si je takhle rovnou vyskládám, abych na žádné z nich nezapomněla a na streamu vám jej představím. A kdybyste náhodou chtěli stream třeba vidět, tak ještě zpětně určitě ho dohledáte v záznamech na našem kanále. Není problém, tam říkám příběhy většinou jednotlivých klubiček a nějaké zajímavé informace. No a klasicky by asi u mě neexistoval vlog, kde bych nežehlila, takže mě tu čeká prkno a čeká mě tady vyžehlit, tady jsou nějaké dárečky, tam je ještě čurbín, všechno chystám, ale já jsem dárečky chystala, dárečky je tady toho prostě teď strašně moc, takže tento týden se to musela dokupit a tady je strojek, takže jdu na to žehlení, jdu to vyžehlit, mám tam 2 pračky. Ale já žehlím to nejnutnější, žehlím opravdu jenom trička prostě a povlečení, nic víc. Prostě nežehlím, protože bych to asi nezvládla. No a mimo jiné tady tyhle dárečky budou putovat v těchto balíčcích, doufám, že jich mám dost. Jsou to ty kolečka do košíku a vymyslela jsem nakonec takovouhle kartičku, aby to prostě došlo na místo, jak má. No a pak už je to jenom na vás, jak to teda vymyslíte. Věřím, že vás teda potěší.
Tak, já už mám dneska úterý, je den po vkladu a jak se může vidět, tak jsem rovnala poličku a klubička jsem ještě dala na hromádky. Já tady mám to tady všude, takže vám za chvilku ukážu, kolik toho teda mám. Spíš jsou to třeba objednávky po méně klubičcích, ale zase více lidí, takže vám moc děkuju. Vidím, že je vás tam i spousta nových, takže jsem strašně ráda, že jste ke mně zavítali. No a já teď půjdu vyrobit faktury, nebo respektive vytvořit, protože to jsem včera nedělala, jelikož se v tom různě ještě upravovalo, někdo chtěl třeba něco dodat, někdo chtěl něco ubrat a tak. Tak to já vždycky dělám až den potom, takže budu zaklikat platby, faktury a začnu potom balit balíčky. Jedu do práce na 10, takže mám teď zhruba 2 hodinky necelé čas na to, abych tohle všechno stihla. A nezabalím všechno, budu balit jenom to, co je zaplacený, už jsem poučena. Protože prostě pak jsem něco zabalila, zbytečně se vyhodil obalový materiál a tak dále, takže balíme, že je to prostě zaplacený. A to je tak asi všechno. A ještě vám ukážu, co teraz bylo, ať se můžete taky ještě pokochat tím, co tady mám. Už jsem to sdělala právě před chvílí i do jedné poličky, ať to nemám tak rozházený a vypadá to prostě tak líp. Takže tahle polička patří teda těm novým klubičkům, je tady nějaká sopka, ještě podzimní nálada, klubička s viskózami, těch zbylo poměrně dost, hlavně toho vřesu, té kaluny. A jinak tady je to tak jako asi klasicky. No a na vrchu mám teď ještě klubka, který jsou tady ze starších kolekcí, plus tohle je moje viskózové, co jsem otala úplně původně jako první vlastně a je to tam. No a vzadu tam je ještě média, ten taky čeká na svého majitele. No a tady to mám tak nachystané. Jinak tady je za dveřma bordel, to jsou vyplňové materiály právě do balíku, abych to mohla všechno krásně zabalit. A tady mám jinak takhle nachystané ty věžičky, tam už mám taky nějakou krabicu, takže tady jsou fakt objednávky, říkám, počtově jich je úplný rekord asi zatím, myslím si, že víc jich asi nikdy nebylo takhle naraz, takže budeme mít co dělat, aby jsme to všechno zabalili. Každopádně tohle neznamená, že když to mám tak nahromadit, že už to víc nekontroluju. Ta kontrola je většinou dvakrát. Jednou, když to takhle chystám, po druhý, když to balím. Takže opravdu se to kontroluje dost pořádně. No a tady je jedna z největších objednávek, je to 9 klubiček. Ta přišla teď úplně jako poslední, tu jsem tady chystala před chvílí. Takže moc děkuju. Jste opravdu úžasný, vážím si toho neskutečně moc, že jste to takhle prostě nakoupili. Znamená to pro mě opravdu hodně a neumím to slovy prostě popsat. Tak teď jsem asi hodinu balila těhle 11 balíčků. Mám tady ten nachystanou váhu na ní box a musím to všechno navážit a zadat do systému a pak teprve můžu vytisknout štítky. Takže musím říct, že je to úspěch celkem 11 balíků za hodinu a jdu teda pokračovat. Ještě jsem stále neskončila. Tak já mám již všechno zabalené, nachystané, takže já jsem hrozně ráda, ale je momentálně 9.11, takže pofičím už za chvíli do práce. Každopádně jsem vám chtěla říct, že teďkom se docela mi daří i hačkovat a tento týden jsem se rozhodla, že ještě nepůjdu motat nic na prosinec, že to všechno nechám ještě si uležet v té hlavě. A rozhodla jsem se, že ani nebudu objednávat nový materiál, že prostě zpracuju to, co mám, abych do dalšího roku šla prostě s čistým štítem, bez nějakých velkých zásob, takže myslím si, že se můžete těšit na hodně různých i zbytkáčů, protože je tam opravdu dost klubiček, který jsou zbytkový, plus mám v hlavě jeden nápad, který by mohl snad vyjít, takže musím kolem něho vyřešit pár nějakých věcí. No a já už jsem se převlíkla, můžu jít do práce, no ale ukážu vám ještě ten šátek, na kterém pracuji.
a vlastně potřebuji mít hotový do Vánoc, takže doufám, že to se mi povede. A mám tady takhle rozpracovaný teda šáteček, je už poměrně docela veliký, jsem za půlko klubička, už se mi vlastně zpátky vrací ta modrá barva z té zelené, takže to mám. Už je to teď mám taková těžká improvizace, protože abych pravdu řekla, tak vlastně ten popis na ten šátek je jenom kraťonkej, pak to nijak nepokračuje, takže už si to tam jako vlním sama a nějak jsem tam jako šéfru podle sebe. No ale dneska jsem na ní neudělala nic, tak snad večer. No a kromě toho pracuji na dvou králičcích, které už jste určitě u mě mohli vidět, co tu králičci v kalhotech, takže ty mám teď dva taky rozdělané, takže na nich taky pracuju, na těch jsem dělala včera, tady jsem včera zmákla aspoň jednu tu řadu, mám tady, teď mě čeká dlouhá řada a tím, že za chvíli pojedu, tak ji nechci začínat, protože s vámi dejte vidět, jestli také neodcházíte od dokončené řady, od nedokončené řady, to znamená, že máte rozdělanou. Já mám buď heslo, že buď musím dojet celou, anebo aspoň do špičky, když dělám jako šátek, u hraček, mi to až tak nevadí, protože většinou to nejsou tak dlouhé řady. Ale taky se vždycky snažím najet na ten start, i když někdy je to jako těžký, že třeba někdo zvoní, volá, nebo někam musíte jako na čas jet. Takže to se jako snažím tak občas prostě dodržet, je to taková nějaká moje úchylka, nevím, prostě bez toho neumím fungovat. Takže šátek roste, věřím, že to bude teda obřík, bylo by fajn, kdyby měl třeba kolem 2 metrů. Ale to by bylo super, když se jako přiměřím k sobě, tak možná už bude mít za chvíli těch 1,60 m, ten můj 1,60 m za chvíli už mít bude, takže já si myslím, že těch 1,80 m, 1,90 m bude mít v pohodě. Myslím si, že mi to vyjde, teďkom vlastně jsem skončila obloučky, takže si myslím, že mi tam vyjde ještě jedna dírkovaná řada, jedna ta řada s těmi pufíky. Pak dám řadu zase s těmi věšky a myslím si, že potom mi možná ještě zbyde na jedny věšky, takže už to nebudu jak opakovat, ale zakončím to 2 věškama za sebou, takhle jsem to dělala kdysi i u šátku, který jsem dělala z Material Flowers, vlastně byl stejný ten návod, ale jiný materiál, tak tam jsem to taky takhle zakončila a moc mi to líbilo, takže to takhle zakončím asi i teď, bude to asi nejrozumější řešení. No a já se jdu zbalit svačinu a půjdu teda vyrazit. Tak, já už jsem doma z práce, my jsme teď s Frantou balili druhou várku zásilek. Já vám moc děkuju, jste fakt rychlíci, co se plateb jako týká, opravdu paráda. Takže já tam teď ještě jdu nalepit tyhle krásné nálepky. Mám je teda od paní z dílničky, jsou fakt skvělý a já používám hrozně ráda. Předtím jsem měla natištěný ještě v jedné takové jiné firmě. Ty byly lesklý, nebyly vůbec špatný, ale zase na druhou stranu podle mě tyhle jsou taky strašně fajn, jsou super. Takže já to jdu nalepit a musím říct, že mi Franta moc pomohla tím, že mi to kontroloval, diktoval, takže to bylo fakt super, když máte takovou tu druhou ruku, která jako když máte nějakou váhu, řeknete mu, tam to zadá, nemusíte zase letět od váhy jako pryč. Já to zapisovat, takže to je hrozně super. A jinak, co jsem chtěla říct, že vlastně ještě potřebuji zabalit balíčky na osobní odběr, takže to ještě půjdu taky nachystat. Ať to mám připravený, když si pro ně potom přijdu, akorát jsem zjistila, že nemám žádný celofán, ani žádné papírové tašky, ani nic, takže to musím do příště pořídit, abych to měla do čeho dávat, když už tady někdo pro ten balík jde. Tak tady mám nějaký pepko tašky, tak to mám prostě něco v pepko taškách a něco prostě si ho odnesu jenom sáčku, protože prostě to nemám jak líp zabalit momentálně, prostě jsem to podcenila a tak prostě se nedá nic dělat. No tak já jdu lepit zase samolepky, ať to mám brzo hotový. Tady už mám vlastně zabalený zásilky, máme tady takhle nahromadě v jedné obří krabici a tohle mám bokem. Ještě chybí zabalit asi, myslím, 7 nebo 8 zásilek, protože tam nejsou penízky, takže vlastně se to pak ještě dobalí, tak třeba to přijde zítra, ale zítra bychom s tím teda fičeli na zásilkovnu určitě, protože když tak těch 7 prostě podáme tady někde bokem v nějakém obchůdku.
Tak já mám dneska středu a dneska je plánovaný den na odesílání balíčku, takže já jsem teďkom ráno dobalila ještě dva balíky, které byly zaplacené a vlastně penízky večer mi ještě nepípli, pípli mi až teďkom ráno, takže jsem je teďkom dobalila a mám všechny balíky nachystané na odeslání, kromě tady raz, dva, tři, čtyři, pěti zásilek, které zaplacené ještě nejsou, takže ty budou odcházet potom postupně už tady odvedle z nějakých obchůdků a dneska by si měla přijít jedna paní, tímto Marťu zdravím, by si měla přijít pro klubka, tak jsem zvědala, co mi bude říkat, vlastně bude mít v rukách jako první, takže jsem na to moc zvědavá, co poví. A před chvíli jste mohli vidět, jak jsem dělala tvarohové knedlíky, hodila jsem vám tam i recept, tak třeba se vám budou hodit, já je mám takto hrozně ráda, ale moc často do nich meruňky nedávám, tak jako dneska, takže dneska jsou meruňkový, ale jinak jim mám nejradši tvarohový s jahodami, kde jsou nejlepší, nejlíp se to balí to těsto a jsou chuťové takové fajn, dávám do toho čerstvé jahody, ale bohužel nejsem Maruška a neumím teď jít k 12 měsíčku moje hudky sehnat a v obchodě bylo asi 8 jahod za 80 korun, tak to jsem si říkala, že to si radši koupím ty marunky v plechovce, takže mi jich ještě spousta zbyla a chuťové jsou nic extra, takže to bude chtít hodně cukru, no ale věřím, že jsou dobré, já jsem je teď dělala ráno, protože já pojedu do práce, tak ať má přítel nachystáno na oběd, i když on by si jako měl uvařit, ale když jsem zrovna nabídla tady tohle jídlo, tak máme toto. A já si je dám na večeři, protože na oběd já bych to prostě nemám ráda přihřívaný u dětí a takové to jezení narychlo, já raději, když třeba oni spinkají, tak si sednu s rohlíkem a prostě pojím ten rohlík, nebo občas, když máme třeba těsně salát, něco takového studeného, tak to si beru, ale jinak to moc nebrávám s sebou, protože prostě nerada jim tak jako úplně hrhro narychlo, takže proto. Chtěla bych večer háčkovat šátek, chtěla bych na něm pokročit, no a chtěla bych vám potom v nějakém dalším videu ukázat drátkování zvonečku. Dovezla jsem si od mamky tady tu dřevěnou srandičku, respektive to mi prostě ona koupila, tak jsem to nechala u ní, protože jsme to dělali obě dvě, drátkovali jsme takovéhle zvonečky. Říkala jsem si, že bych udělala holkám do práce každý jeden na Vánoce takovou drobnost, takže to bych chtěla v následujících dnech taky se k tomu dostat, udělat pár tady těch drátkovaných zvonků. Ale nevím, jestli se mi to podaří, už jsem to dlouho nedělala, tak snad to všechno bude. Snad to bude všechno v pohodě a doufám, že teda nějakým způsobem se mi to podaří. No a ještě vám pak ukážu ty králíky a protože ty mám rozpracovaný, tak to vám jdu ukázat teďkom, co teda hotovýho mám. Takže tady mám rozdělené dva králíky, tady mají už nachystané ruce, uši. Jeden má už i hotovou hlavu a ten druhý má rozháčkovanou, protože mně došly očička 6 mm, takže se musíme vydat do 100 klasy, jelikož z AliExpressu by mi to nestihlo přijít, takže potom do 100 klasy vyrazíme. Asi v neděli bych to tak viděla a koupíme je ve 100 klase, měli je tam tuším za 30 korun, snad 5 párů, tak to se prostě dá, takže abych je mohla dodělat, budu se potom ještě hodit na žirafku, na kterou bych ráda pak natočila třeba i videonávod, ale nevím, jestli se k tomu dostanu a jeden tenhle králíček bude mít modré kalhoty a druhý by je měl mít růžové, ale budu se ještě s paní zákazníci radit, protože jsem dělala tady těm králičkům i šatičky. Tak jestli pro holčičku náhodou nechce šaty místo těch kalhot, i když její syn už má jedny kalhoty, druhý právě měl taky kalhoty, tak jsem si říkala, možná nebude chtít, ale ještě to chci navrhnout, protože mě to tak jako napadlo, že to jsem jí vlastně zapomněla vůbec nabídnout. Tady už jsou nachystané všechny balíčky, které budou odcházet, velká část z nich je v krabici. Potom mám něco v tašce, tady ten velký, ten se nevlezl ani do krabice, ani do tašky, takže ten půjde prostě potom bokem, takže to všechno naložíme a odvezeme. Takže já vám moc děkuju, jste opravdu úžasní a nemám prostě slov, fakt moc díky, že mi takhle pomáháte prostě plnit si sen a kupujete to, co mě opravdu neskutečně baví a naplňuje. No a tohle jsou ještě klubička, která mě z vkladu zbyla. Jsou tady ještě nějaký i s viskózou, jedno berries, jedna džungle. Tady vzadu, tady je džus. No a tady jsou ještě kalum, jakoby ty kaluna, to jsou ty vřesy. Tady mám nachystané jedno klubko na osobní převzetí. Vůbec na to nejsem připravená, takže takhle v sáčku samolepka zavázaný s dárečkem. Nějak to neumím momentálně líp vymyslet, no a potom mám tady ještě tašky Pepko zabalený s klubičkama,
pro tenhle si teď přijede Marťa a tam vzadu ještě pro druhou paní, takže tam takhle nachystený a na vrchu jsou starší klubička ze starší kolekce, takže zatím jsem dost plná, většinou mívám opravdu už jenom klubka tady na vrchu, sice jako plný, ale tady ještě toho hodně, nemůžu to ještě takhle spojit, tak třeba se to ještě uvolní, ať máme místo zase na Vánoce, tak uvidíme. Tak já už mám dneska čtvrtek, uteklo to strašně rychle ten týden, musím říct. A já teda teďkom se půjdu pokusit sestříhat tohle video, na které vy koukáte, protože my zase zítra odjíždíme pryč, odjíždíme za rodinou, máme nějaké oslavy, mám už tady nabalené dárečky, tašky, takže už to tady mám nachystané, takže my budeme teďkom na víkend zase pryč, takže bych to nestihla na pondělí sestříhat, takže si to sestříhám teďkom. No a až to sestříhám, tak půjdu zabalit balíčky, které jsou zaplacené, protože všechny včera neodešly, jelikož ty platby přišly později, až my jsme jako ty balíky odeslali. Takže platby, které přišly po 9. hodině ráno, tak už prostě odeslané nejsou, takže ty se budou odeslat teďkom asi dneska večer, jak přijedu. Protože paradoxně naše zásilkovna tady nejblíž se otvírá v 10 a tím, že já na 10 musím být v práci nebo na 9, podle toho, jakou mám směnu, jestli mám kratší nebo delší den, aby mi vycházely hodiny, tak já to tady prostě nestíhám. No a Franta ten už je taky pryč, takže já už jsem tady vlastně sama teďkom, takže to musím všechno dostříhat. No a jinak se mi podařilo včera udělat něco na šátku, takže mám nějaký jako posun, tak to je hrozně fajn, že se mi to tak jako povedlo i na králíkovi, takže si myslím, že v dalším videu už možná uvidíte, nebo minimálně snad aspoň jednoho zajíce hotovýho, teda to bych si moc přála. No a dneska večer je hokej, takže u toho určitě budu haťkovat šátek a věřím, že se zase dostanu třeba někam dál, že ho potom brzy dokončím. To by bylo hrozně fajn, kdybych ho takhle měla nachystaný, protože nevím, kdy tam přesně pojedeme, tak ať to můžu předat, aby si to dotyční mohli na ty Vánoce pěkně zabalit. Takže to je teďko můj cíl. No a já jdu teda stříhat a pak do práce, no a pak mám zase práci a tak, takže je to teďko takový docela náročný, no jako vždycky. Tak bych vám chtěla popřát moc pěkný den, ať si máte hezky. Děkuji moc, že na tohle video koukáte, můžete dát palec nahoru nebo mě můžete třeba odebírat. Budu za to moc ráda, když tady takhle se mnou v té komunitě budete. No a budu se nás těšit zase příště u nějakého dalšího videa, tak se mějte krásně a vidíme se zase příští týden. Tak ahoj! Thank you.